Dobré ráno s Českou televizí, týden v regionech, kultura v regionech, týden v justici. To jsou pořady, ve kterých jste mohli vidět Jiřího Václavka, absolventa Filozofické fakulty a současného moderátora České televize. Dobrý den. Hezký večer přeju. Jak jste dnes slavil 100. výročí Masarykovy univerzity? Ono to možná bude znít pateticky, ale slavím nejen dnes, ale slavím celý rok, protože je to pro mě docela podstatná věc, že moje univerzita, na které jsem studoval, slaví 100. výročí. No a dnes to bylo obzvlášť slavnostní, protože mě univerzita vybrala mezi 100 absolventů, kterým udělovala bronzové medaile Masarykovy univerzity právě při této příležitosti, takže to byla pro mě velká čest oslavit i při ceremoniálu tady v Rotundě na výstavišti tu 100. Masarykovy univerzity. Vy jste studoval na Filozofické fakultě, proč jste si vybral obor historie a latiny? Já jsem byl přesvědčený o tom, že chci studovat historii vlastně od gymnázia, protože jsem se možná vždycky díval spíše do minulosti než do budoucnosti a vlastně historie, především středověk, církevní dějiny mě zajímala od jak živá. Dlouho jsem přemýšlel, jaký obor si vybrat k historii, protože tehdy nebylo možné studovat tento obor jednooborově. No a před maturitou v roce 92 jsem byl na zájezdě do Říma. A Řím mě naprosto uchvátil a tam padlo rozhodnutí, že chci rozumět všem těm nápisům a že by mě vlastně k té historii bavila latina. A naplnili se očekávání? Naplnilo se očekávání, ku podivu nevím, jak jsem to tehdy mohl zvládnout. Jsem během 4 měsíců se připravil na maturitu z latiny, protože já jsem ji tehdy studoval jako povinně volitelný předmět. No a dostal jsem se na latinu a mohl jsem studovat jazyk, který jsem chtěl znát nejen kvůli těm nápisům, ale taky proto, abych jednoduše si mohl přečíst nějaké prameny v originále při tom studiu historie. Na co vzpomínáte nejraději ze svých studentských let? No, tady bych mohl vyprávět na úžasné večírky na kolejích Vinařská, mohl bych vyprávět ale taky na vlastně luxus z dnešního úhlu pohledu, kdy jsem měl čas na to, abych v originále četl nejen Vergília, ještě trochu parafrázuju, ale Cezar a Horácia. Seděli jsme na Filozofické fakultě, možná to tam znáte, na dvorečku a četli jsme takto v originále. Na to opravdu rád vzpomínám, protože to je něco, co v tom obrovském novinářském tempu, na co už vlastně dnes vůbec nemám čas a dodnes z toho tak trochu žiju. A naopak nějaké nepříjemné zážitky nebo trapné? Klasická řečtina, to byl mor. Těžký jazyk a museli jsme přečíst na tu zkoušku 20 stran Xenofonta o Kýrově vychování, Kýru Paideia. Ještě si to pamatuju ku podivu v originále. To byl mor. To mi dalo pořádně zabrat a na to úplně rád nevzpomínám. A jak se z vystudovaného historika stane novinář? Já jsem tehdy věřil na takové ty náhody s velkým N, které vás navedou na cestu, po které se máte vydat. A tady to neuvěřitelně zafungovalo. Mě vždycky lákalo, kromě té sféry vědy, výzkumů v humanitních oborech, tak aktuální dění. Vždycky jsem sledoval zprávy, tehdy vlastně teletext, internet ještě tehdy příliš nebyl, to byly začátky. A jednou takhle v červnu jsem potkal ve městě v Brně kamarádku, která taky studovala historii a říkala, mám brigádu v České televizi, ale potřebuji dostat diplomovou práci, potřebovala bych, aby si za ně zasloužil. Nebavilo by tě to? Říkám, no jasně, to je prostředí, které mě vždycky přitahuje. Takže jsem zaskočil na jedny prázdniny v České televizi ve zpravodajství v Brně a je z toho 20 let. Takže to byla jakoby intuice. Nikdy jste nepřemýšlel o tom, že by se stal moderátorem? Spíš mě nikdy nenapadlo, že by se mi to mohlo podařit, že by toto mohla být ta cesta, že bych se mohl dostat ke sledování aktuálního dění. Tehdy to pro mě bylo obrovsky nedostupná a najednou jsem byl u toho. Pravda, nejdřív jsem vyhledával témata, pomáhal zkušeným redaktorům, pak jsem začal výjíždět do terénu a točil rozhovory. Mimochodem první rozhovor, vy to určitě znáte. 50-vteřinový štěk a já jsem si na něj připravil 20 otázek. Naprosto neadekvátně. No a potom jsem procházel dál, začal jsem dělat editora jihomoravského vysílání, regionálního dramaturga kultury v regionech, kterou jste tuším zmiňovala. No a potom přišla nabídka do Prahy a moderoval jsem Studio 6, moderoval jsem
Hyde Park, moderoval jsem 90, ČT 24 a další pořady z Zpravodajské 24. Ale že bych zrovna za moderováním systematicky šel, to ne. Postupně to prostě nějakým způsobem přicházelo. Pamatuju si třeba jeden telefonát šéfredaktora Romana Ondruje z Brna. Byl jsem zrovna na dovolené. Co bys říkal tomu, kdyby si moderoval regiony ČT 24? Já a moderovat, a tím to začalo. Bylo to právě u startu z Zpravodajské 24. A tím si myslím, že to tehdy bylo možná snazší, protože tehdy to vysílání, které nemělo ještě takový dosah, nemělo takovou sledovanost, sneslo víc, než snese dnes. Já si myslím, že moje začátky by 24 dnes už nesnesla. Jaký je rozdíl mezi tou prací redaktora a moderátora? Protože práce moderátora na první pohled vypadá jako o něco pohodlněji. Je to tak? No, nejezdíte do terénu. V tomto možná pohodlnější je, ale ostatní bych řekl, že je velmi podobné. Musíte si udělat rešerš, musíte si najít téma, o kterým se budete zabývat. To platí spíše pro tu redaktořinu, jako moderátor ta témata spíše dostávám zadaná, nicméně materiály, rešerše, studium, orientace v tématu, kontakt respondentů a vypracování otázek a potom vedení toho rozhovoru, to si myslím, že je hodně podobné, ať už u té redaktořiny, tak potom v tom moderování ve studiu. Pravda, jsem pod klimatizací a nemusím do terénu. Někdy mi to chybí, někdy bych jezdil. Zmínil jste před chvílí celou řadu těch profesí, která byste řekl, že je nejnáročnější v té televizní žurnalistice? Ono má všechno svoje. V terénu vás potkají situace, na které se jednoduše nemůžete připravit. Mě na tom ale velmi těšilo to potkávání se s lidmi přímo v tom místě, které je pro ně vlastní. Žurnalistika moderování, zpravodajské moderování a vedení rozhovoru má zase svá specifika, kdy taky nevíte, co vám přijde do studia za hosta, musíte být připravena na všechny možné eventuality, musíte znát to téma, všechno má svoje, své přednosti, své zápory, ani jedno, bych řekl, není lehčí nebo těžší. Co dělá novináře tím kvalitním novinářem? Jaké vlastnosti by měl mít? Já si myslím, že primárně musíte mít určitou dávku talentu, bez kterého to nejde. Potom musíte umět pracovat s prameny, musíte umět pracovat s materiály, s podklady, jít vyhledávat informace, kriticky se na ně dívat, s odstupem se na ně dívat. A to mě mimochodem výborně naučila Filozofická fakulta, to je možná určité pojítko mezi mou historií a mezi novinařinou. Tedy četba, zkoumání, studium pramenů a určité kritické hodnocení těch informací, které tak střebáváte. Potom je důležité podle mě držet si určitý odstup od těch událostí, mít nadhled, nenechat se do nich strhnout, nenechat se ponořit, protože potřebujete mít ten odstup, abyste se dokázala na tu situaci dívat objektivně. A potom pokud možno měřit všem stejně, to v té televizní žurnalistice při vedení rozhovoru je to těžké, ale je to zvláště v médiu veřejné služby obrovsky důležité. Odmítl jste třeba některé téma nebo nějakého konkrétního hosta právě v zájmu zachování té objektivity? Že bych měl systematický střet zájmu. Já si na to dávám možná pozor preventivně. A nikdy jsem neměl pocit, že bych do toho střetu zájmu se nějakým způsobem dostal, byť některé respondenty logicky třeba znám. A myslím, že zas až tak se vymýšlet nemůžu. Takže neodmítl ani téma, ani respondenta. Myslím si, že si to úplně nemůžete dovolit. A myslíte, že je dobré, když má novinář vystudovaný příslušný obor na vysoké škole? Upřímně. Já si myslím, že, a teď to říkám s vědomím toho, že je tady spousta studentů žurnalistiky. Je to asi fajn, ale myslím si, že daleko důležitější je mít vystudovaný ještě jiný obor. Být znalcem třeba v politologii, mít třeba vystudovanou historii, orientovat se velmi dobře v nějakém oboru a k tomu přidat ten novinářský talent, který vám je nějakým způsobem dán, protože ty novinářské postupy se naučíte v praxi. Určitě je nutné vědět, jakým způsobem postupovat tak, abyste byla korektní, jaké etické zásady dodržovat. Je asi prýma znát
historii toho oboru, znát nějaká slavná jména, vědět, jakým způsobem konstruovat rozhovor, jak ho vést. Ale na druhou stranu to jsou věci, které se naučíte především praxí. A mně se obrovsky vyplácí to, že jsem kromě filozofické fakulty byl pár let na právnické fakultě a od začátku té novinářské praxe jsem právě tu elementární znalost práva toho oboru jako využíval ve vedení rozhovoru, v natáčení a podobně. Takže spíše bych radil, žurnalistika je báječná věc, ale mít k tomu ještě vystudovaný jeden obor a ten znám nějaký humanitní obor. A co byste vzkázal studentům, kteří uvažují o tom, že by se vydali právě cestou televizní žurnalistiky? Je to krásná, náročná práce, ale určitě podle mě stojí za to se pokusit jít touto cestou, protože je fakt báječné potkávat se s respondenty bez rozhovoru a mě vždycky cítím takové nadšení nebo určité napětí, když může být u nějaké opravdu klíčové zásadní události. Být u toho na jednu stranu, sdělovat ji, ale současně si držet ten odstup tak, abych do toho příliš nepropadl, abych byl i v té situaci nezávislý. Podařilo se mi díky 24. být u, řekl bych, spousty zlomových událostí, ať už je to třeba arabské jaro, nebo ať už je to třeba prezidentská volba, další volby u nás. A je to úžasné být u toho a moc o tom referovat. Já vám děkuji za rozhovor. Mějte se krásně, naschledanou. Já děkuji a přeju všem studentům žurnalistiky a ať se jim to daří, ať je to baví, je to opravdu hezká práce. Díky.